Zdravím tady Trout, vítám vás u 26. dílu kampaně za vznešené elfy, který začíná hned dramatickou ztracenou bitvou, protože invazní armády krysáků se samozřejmě zase objevily tam, kde jsme je nečekali. A i když jedna naše armáda svedla hrdininy boj a téměř dokázala zlikvidovat 3 z armád útočníků, tak přece jen krysy jsou krysy a zůstalo jich dost na to, aby nám ve velkých počtech oblehli tady geánské údolí. I když je tady opravdu elitní posadka, tak tohle nevidím moc růžově. Všichni tihlenští obránci ví, že zemřou, ale mají jeden jediný úkol. Zabít co nejvíc krys. Takže jdeme na to. Budou tady nabíhat postupně, měli bychom tady mít celkem kvalitní věže, máme docela dost střelců. Všechno to jsou lothernské stráže. Máme kvalitní jednotky na last stand, dokonce máme 2 draky. Jakože kdyby naši nepřátelé neměli katapulty, tak bych věřil i ve vítězství. Takhle tak se pokusíme remizovat. Aspoň, no, uvidíme. Každopádně draky si necháváme jako zálohu, teď zkusím změnit strategii. Tady je hromada krysáků, protože je tady i smrtonosný koulometač, no tak jo. Moment, jak to udělám, hele. To všichni tak nějak sem. Máme, kolik tady máme věží? To musíme spočítat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Máme tady 7 věží. A ty chceme obsadit, protože ze všech stran na nás budou nabíhat nepřátelé. Takže chceme, aby trpěli. Chceme, aby trpěli a pokud možná by všichni chcípli, no ale to nevím, jestli se nám úplně povede. Nevím. Takže ty pojď sem. Tady dáme... Jelikož nevím, jestli bude vylízat tudy, nebo nebude. Máme čtvrtou, tady máme další. No i když tady oni budou vylízat na hradby, takže bych tady spíš dal chracenské lvy. Ty, co můžou střílet, bych nacpal trochu jinde. Tak. Víš co, pojď sem, vy potom můžete totiž krásně naběhnout tady z boku. It will be done. Že... Loven Seagard. Že kdyby se to jako dopadlo hodně dobře, tak můžete naběhnout do boku a střílet na vylízající krysáky. No. Jak to uděláme tady s váma? Loven Seagard. To mám jedny, takže vás dáme semhle. Ne, vás dáme na bránu. Tuhle, jak zabereme tohle? Tady dáme mága našeho. To je dobrý plán. Teď lvi, jedni půjdou sem, druzí půjdou tady. Musíte zabránit všem krysakům vylézt. Jako já si myslím, že možná bychom mohli vyletět a vyjet s orlama. Aspoň ten první katapult zkusit zlikvidovat, naběhnout tam s drakama, vyjet s jízdou a co nejvíc jich porubat tímhle s tím stylem. Jo. Tady máme nějaké... Uvidíme, jestli budou moc střílet nebo ne, takže to tak jako rozmístíme. Takto, něco mi tu zůstalo nebo ne? Ne, nezůstalo, fajn.
tak. Nechceme najet do kopíníků, chceme najet do čehokoliv jiného. Vypadá to, že ty věže jsou docela kvalitní. Tady naši orly. Zabili to, zabili, super. Spavatoval? Chytě ho zabít. Tak, jak jsme na tom? Hlavně, kde tady jsou nějací další katapulti? Ty jsme jim zničili, super. Tady už asi nikdo nahoru neleze. Potom přesuneme odsaď partu. Máme nějaké to léčení? Tak, dáme je dovnitř. Vlaky dáme sem tím. Jo, ale vypadá to, že... potřebujeme pěšáky někde tady spíš. Sakra, tyhle jsem zapomněl stáhnout. Sakra, škoda. White lions, without fail. Tady, ale sakra, sakra, to je, oni se sem vrací. Není dobré. Pak máme draky. Jo, ty bojuješ. A bouřná havej není dobrá, potřebujeme s tím drakem to vyletět. Máme tady hromadu orlů, ale není asi na koho naběhnout. To znamená, potřebujeme dostat sem, aby mohli bránit hradby. Tohle je ale krásné. Usmažení v přímém přenosu. Tak, co máš druhý drak? Ty seš pod sem. Otoč se a vychrl to tam. Potom tady orly. Super.
Krát, co kdybychom skočili tady na tebe? Útok. Ty jste se sem dostali jak? Nechce, ty nechceš být tady s kopíníkama, jestli blázen. Tak vypadni. Dobrý. No počkej, ta věž už není naše, tak musíme pryč, jinak nás rozbije. Musíme okamžitě sem, protože jinak... jinak nám zabijou hradby a to nechce člověk. No sakra, takže nám zabrali bránu a teď se to všechno nahrne tady. Kruci! Pane, my jste tady úplně zbyteční. Pojďte sem. Zatracená brána. Tady máme slabinu. Pěkně. Pojď, pojď. Zkusím ještě chrlit parka do hen. Eagle Claw. Moving out. Assyrian guide us. Moving out. Tak tady se střílí. Naběhni semhle. Dragon Princess. Zatracení orly. Zradili mě. Tady už nemá, tady už nevlastníme ani ty věže, no. Nevím, jsme tam. Draw back! Assyrian guides us! Víš, co smrtí. Lothen Seaguard! For Lothen! Tak rám, mohli byste přežít? Kde je můj mak? Oh, tady něco sežralo, tak jo. Stane se i v lepších rodinách. Práčata z řadmího tavých běžců, máme tady ještě nějaké draky. Tak pojďte, chlapci. Ještě můžeš krlit oheň. Je trošku zroustit. Nemáme orly. Tak jo, hoši, pojďte sem. Uděláme z tady takový last stand. Kdy jsi se valí do města? Son of Ulfwun. Jako, zatím přišly jenom dvě armády, jakmile tady klesne počet jenom tak přijdou asi pravděpodobně další dvě. Bylo by fajn asi vás stáhnout. Pocit, že... Sakra. Orly. Sem, musíte zachránit. Tohle, na klanové krysy byste měli stačit, hele. Ty už, jo počkej, ty ještě máš oheň. Tak, zkuste si něco udělat. Skoda, že mi chcipnul ten mák, nebo nechcipnul, ale nějak jsem to úplně nevychytal s tím. Brány padly zatraceně rychle. Jo.
Tady. Krysáci běží už i touhle bránou. Ale v pohodě, tady je ještě spousta. Pojďte sem a zkuste tady jeho směrem. No a že ty jsi ještě nepoužil plameny, no, já vás musím stáhnout, duši. Pojďte. Asa, forward. No, do jízdu. Je tady. Pojď, poleď. Tak. Pojď to tam. Ty máš taky jeden ještě plamen, takže tady. Bude to? Dobrý, bude. Je ten jejich lord. Tady někde operuje, že? Nemůže už? Asi ne, ty vláho. Tady máme spoustu krys. Jo, on je tady. Naběhněte, kde máme orly? Tady někde. Kde seš? Aha, to si naběhnu dolů. No tak, tam si tam chcípnu. Když už sejmeme ty dobré lordy, tak... Oni dostanou jenom slabí, že jo? Dostanou jim lordi na prvních levelech, a to je to, co chcete. Škoda. Schválně, kolik těch krysáků padlo. Ha, tahle základní armáda je vybitá, no dejme tomu, že jo. Jde o ty ostatní. Dvě vojska bychom podle mě porazili, celkem v pohodě. S těmi draky to není až taková výzva. No, ale tím, jak se roztáhli a zabrali všechny metry hradby, my jsme neměli dost lidí. Tam byly strašné mezery. Hlavně jenom se dvěma pěšakama, to je těžko. Ale jasně, chcípli mi tam jedni dračí princové úplně zbytečně. Tak, ztráty. 1600 jsme jich zrušili. Z tohohle vojska, jasně, tady z tohohle vojska jsme zabili lorda, plus nějaké tady morové mnichy, to jich moc nepadlo. Dobrá, ale teď tady jde jenom jedna armáda. Jo, tady jdou ty dvě rozbité. No, něco málo jsme jim tam pobili i tak. Tady vznikne velká pustina, kterou budeme muset zaplnit. Ale mám taky pocit, že nám nepřežili naše armády. No. Jak to teda uděláme? Hele, oni tady stejně doběhnou, nebo dojdou. Jo, nemám prachy. Problém, protože samozřejmě mi zase obléhají hlavní město. Tím pádem jsme oslabeni. Ale tady je zatím jenom jedna krysí armáda, jo. Jdeme tomu. Oni by se stejně na nás vyvalili ve více a tady ta posadka není velká. Tak. Tady jdou krysáci, tady by to mělo být celkem jako lepší. Teď. Teď jsou tady dvě intervence, to musíme zrubat. Naštěstí na to máme docela dost jako... Máme na to docela dost... Journeying. Servant of the king. Sun Fang hungers. My strength grows. Nemyslí si, že o tobě nevím. To je intervence... Jo, intervence z kavenů.
tak, nebo já vám tam taky něco pošlu. Tak. Prince of Elfwood. A strong leader is needed. No. Duty is its own reward. A máme to, tak, tak, ulomky, ulomky jsou fajn. Speak, Saint Louis. Ever loyal. Teď se zlikvidovat, než nás to zase odlehne a sebere nám to peníze. Ready for orders. They must die. Umři. Něco mi pomřelo, no tak to budeme muset navrbovat znova. Enslave them, set them free. Nevadí. Získali jsme nějaké peníze, zrušili hromadu intervencí. Tyrion, ty zales zpátky do města a chceš si navrbovat ten zbytek. Teda co ti tady umřelo? Tohle to. A tohle. Dvě sestry, kde pak jsou? Takto a chybí ti ten... Jo. Chybí ti ještě kouzelník, to přijde. Tady jsou dobré věci, jako za veřejný pořadek vy dostanete hodně dobré vlastnosti. Minus celkem 1, 2, 3, 4. 4 veřejného pořadku nejsou nic pro elfy. A my jsme si dali obránce Ultuánu, taková nuda. A tak pro změnu si dáme veřejný pořadek plus. Glory to the king! Proč ne? Jo a počkat. A ještě můžeme dál, no tak jedeme úplně snadno. Na šermíře, že jo? Tady máme level. Tady chceme dát si mistrině kopí, proč ne? Tak, tohle jsme vyřešili. Teď tady máme jedno vojsko, které mi je tady celkem k ničemu. Intervence už proběhly, maximálně přijde ještě jedna od temných elfů. Pokud se ženou nějaké rozumné peníze, například 10 000, aby to tady vůbec na nás mohli hodit. Dáme si oře. Tak. Ještě máme tebe, hledač nepřátel, super. Tím pádem ty může žít tady na hranice s Hexoatlem. Tady to totiž jako docela hoří, protože dvě armády míří... Ne, nemíří, jedna armáda míří. Stačí mi tady jedna armáda. Voyager. Jako určitě s ní ubráním Lothar, jako určitě. V tom nevidím žádný problém, ale asi se tady budeme nejdřív muset vylodit. Tady, anebo se vylodíme, no vylodíme se, máme bonusy na pohyb po souši, tak to využijem. Teď ale. Tady jsou krysáci, k tihle sti sem dojdou, takže sem dojde zase dvě armády a dvě armády. Brány jsou bráněné dobře, relativně teda. Stráž brány, to je nějaká nová jednotka, to neznám. A to se podíváme potom. Každopádně tady nám to chcípá, jo já tady vlastně verbuju posily, tady verbujeme vojsko. Takže, chceme co? Něco, co se verbuje rychle a efektivně, chce to nějaké fénixe, proč se tihle fénixy verbujou? Jenom jeden tah, nemám nejmenší tušení a je mi to srdečně jedno. Tak a ještě nějaké střelce. Tak to. Zastavíme je zde, obětujeme pár měst. Tady máme... Tady je hlavní město, ale zas to sakra nejsou hradby, takže... Ta posádka je nic moc. Otázka je, kam se ti krysaci vydají, že jo? Oni... Ty armády jsou na tom hodně špatně. Některé. Některé ne. Tady máme jeden, dva, tři, no řekněme tři bojeschopné armády. Potom takové zbytky, dřív nebo později to umlátíme čepicema. Kdo nám ještě chybí, aby jel? Bratři. Bratři, jo, ty nám tady seš jako proč? Jasně, my tady likvidujeme krysáky, tak jdeme sem. Fall back! Nic si to obsadíme. Žádné zbytečné zbrojení tady nebude. Ani náhodou.
super. Tak, krysáci. Oh, to bylo zrušit. Oltář temnoty je zde, to si zabereme hned v příštím kole. A máme zabraný celý sever, tím pádem uvolněné dvě armády. For the Ever Queen! Zpět. Máme potom uvolněné dvě armády. Tady, oni už budou umírat, super! A které můžeme poslat na Hexo Atl. Tak to je pecka. Tady máme draka, co potřebujeme dál? Celkem dobré statistiky, útok a tak dále, vylepšíme ti zbroj, ať máš aspoň nějakou pistolečku. Nejdyž nevím, jestli dáš přesně stovku, to nevadí. Tak, máme toto. Bratři, Kanam obléhá, sice mu ta armada pomalu z těch cípánů, nevadí. Ty seš tady proč? Ty už seš tady úplně zbytečně, takže tě propustíme, to nám zase zvedne příjmy. A je tady Teklis, s váma jsme uzavřeli mír, že jo? Jasně. Takže už tady zůstává jenom Hexo Atl, ale já jsem říkal, že půjdu zachránit tohle město. Takže pohni. Čili, když budeš mimo město, dolečíte se nějak rozumně, nebo... Jo, dolečíte, fajn, takže spěchej na pomoc. 11. level. Doplňovat. Děkuji. No. Vojska by jsme měli teoreticky zmáknout. Máme tady zabijáka, který už se nestihne dostat vůbec nikam. Já si myslím, že s tím zakempíme někde tady, kdybychom dostali zabít za úkol Hexo Atl. Máme dvojku, to potřebuju, oni to tady vyplenili aktuálně. Tam se potom dostaneme, už tady míří čtyři armády k hranicím. To je za chvilku. No máme se, Libor, jo, oni mají ještě tady města. Aha. Ale to mají nedávno. To museli udělat konfederaci teď někdy. To museli udělat konfederaci, protože... Tady tohle 100% neměli. Neměli takový potenciál, měli tady 3-4 městečka uprostřed a dělali houby. No tak jo, já stejně potřebuji vydržet ještě 19 tahů, nebo už jenom 19 tahů. Mrazivá stezka, sem, prachy a takovéhle věci. Máme. Jdeme sledovat krysáky. Co se tady bude dít? Tady se buduje celkem pěkná obrana. Fintoru, tady máme docela dobré věci. Takže bych byl rád, kdyby se vydali tímto směrem. Jo, já jsem chtěl tam poslat mágy, že budu podnikat nějaké ty zaškodnické akce, ano. Nějak to nevyšlo. Hexo Atl. A které město dostane přes držku? Kruci, druhé vojsko. To jste si to hodně jako dobře načasovali. Jdeme na to, jdeme to bránit, že jo, samozřejmě. Jedno vojsko by nemělo šanci, ty dvě armády už jsou zase problém. Aha. Oni nemají nic, do čeho bychom mohli tak jako nějak rozumně najet jízdou. My nemáme nic, co by bylo schopno bránit hradby efektivně. Jako můžeme tam poslat draka, to vždycky, ale... Tenhle mák je úplně na huby, on nemá žádný plošný damageovací spell. Jo, takže tady jsou tihle zmetci, no nic, tak, jak to uděláme? Takže... Takto.
Jestli půjdete rozmátit bránu, tak tady nacpeme jízdu, aby vás jako zkusila zdržet. Teď. Without fail. Musíme to dát tady, posily přijdou odsaď, no takže co asi, no chceme to tady komplet zabrat střelcema. V podstatě vším. Acknowledged for duty. No oni tady mají věžu. White Lions. It will be done. Love and Seaguard. Without fail. Tak tady máme tři, které můžu dát. Až to vyleze, tak budete střílet tady na Love and Seaguard. Tak to nějak to uděláme, dáme tady vás. Tebe, respektive mága, zkusíme dát teďko dolů, aby nám hnedka nechcíval, ale mohl to tam léčit. No a jdeme na to. A ty nestřílej po tomhle. Jo, oni tady mají dvě věže, aha. White Lions, acknowledged. Understood. It shall be done. It will be done. Pohněte. Tady už zase někdo kouzlí. Tak. Přestřelovat se s kamelem nemá moc smysl. Protože... Jo, tady mám ještě toho draka. Aha, to jsem. Outward mage. It will be done. Tady nás bombardují ti zmetci, já si říkám, co se to tady děje. Tak, kde máme draka našeho? To je strašná spousta krys. Teda krys. Ještě rek. Tak, tady tyhle jsou tady koukám úplně zbyteční. Zatím. Ale už ne. No, já nechci nabíhat úplně mezi krámy a stráže a kopíníky. To úplně nebude fungovat. Tak jo, střílej. Tady házej bufy. Třeba, to je hodně zmetku. Mám tady rozbílý bránu? Jo. Mám rozbílý bránu. For Asurion! Loven Seagard! Without fail! Acknowledged! As you say. Orders received. Tak.
Běhni to tam. Počkej, ne. Tady to hoď, tady je úplně nahuštěný počet saurů. Jde to tam. Takže to můžeš ta hodit na branu. Můžeš? Jo, hodil jsi to. Dívejte se na ten masakr. No, zkusíme tady ještě chvíli lítat. Vážně neměla šanci. Silver Helms! Death to all! Tak co ten drak? To funguje tady tak, že lečení. Nahoď! Kurňa. Říkám, nahoď mu ten buff. Sakra. Náš ten lord zdrhnul. Brutálně potupným způsobem. Tak jo, zrychlete. Tady už není co vymyšlet, máme ještěrky v hradu. Jako ideálně v světě bych ještě vzal a někde tady švihnul oheň. No nějak jsou roztahaně, tak to nemá takový efekt. Ukončit bitvu. Tak jo, z těch armád moc zase nezůstalo, no. Tady jsme zabili, z druhé armády jsme zabili víc než z té první, tady jsme zabili 2/3. Tady jsme zabili půlku. Takže zůstala v podstatě jedna armáda, no. Škoda, tohle město mělo potenciál se bránit dlouho. A navíc, když už je Teklis v podstatě za rohem, aby to tady ubránil. Ale ty máš zrychlený pohyb, tebe zlikvidujem a to město si zaberem zpátky. Že by konečně chcípli temní elfové? To by se mi hodně hodilo. A naši přátelé tady mají armádu a dělají s ní houby. Jo, zničený kult rozpočet. Ty chceš to po mně. Vojenské? Proč ne, že jo? Tak, ty chceš co? Obranné, zapomeň. A tam kvůli jednomu městu, někde úplně v Tramtárii. Nebudu válčit se zbytkem světa. Hele, piráti ze Saragozy ještě přišli. No tak to jo. Jen do mě, chlapci. Počkej, až sem dostanu armády. Takže, jelikož ze severu budou mířit dvě vojska. Jdou po mně. Tak jo. Nebudem bojovat úplně všechno. Nemá smysl úplně. Věřím, že bychom to zahrali jako líp a těch krysaků bych chcíplo mnohem víc, ale tak. 4 armády jdou tudy. Brána jednorožců, tam si ale zabojujeme, je zajímají ty nové jednotky. No, tak vyzne, že jenom 4. Tak. Dobrá, vyzkoumali jsme si dračí pouto. Co jdeme zkoumat teď? To si dáme, to by šlo. Šlechtice. Tak.
No super, my už jsme u brány Gryfů. Takže Alir je zde. Tyrion, heir of Anarion. Přece jenom tě tady pošlu. Ztratili jsme nějaký čas. Land ahoy. Ztratili jsme nějaký čas, ale dostaneme se blízko. Tady to máme pokryté. Tady to je v pohodě. Jedna armáda nám brání hlavní město, to je v klidu. Dvě armády zaberou sever. Guardian of the Phoenix Crown. To je taky úplně v pohodě. Pak je pošlem k Jihu a zatlačím na Hexo Atl. Yuri Fair! Back! Ne, zlikvidovat. We are the conquerors! Tak jsme na tom tady. St. Louis! Moving out. Začínají nám umírat. Their deaths are necessary. Tak. Zdvojíme tu armádu, dáme to dokupy, můžeme začít stavět. Tady chci zrušit tohle, 100% to nepotřebuju. Dám si tady stavět hradby mezi tím. Tady chci hradby, tohle máme. Super. No, vy nám tady sice něco pleníte, ale to je nám, nebo to je vám úplně k ničemu. Takže Alid jel, brácha jel. Kanam ten dobývá, teda obléhá. Teklis, Teklis je zde. My powers are yours, Alfwan. Jak jsi na tom, chlape, bídná? Úplně v pohodě, zlikvidovat. Doplnit stav. Nahodit levely. High Lawmaster of Hoeth. Jo. Tak to. Destroy them. Hradby jsou rozbité. Máme tady dva průlomy. Oni se vydrží bránit docela dlouho. Tohle. Tohle si vybojuju. Protože proti štěrkám jsme ještě nebojovali, takže tahle série se protáhne, klasika. Komu to vadí, ať napíše do komentářů, komu to nevadí, ať napíše do komentářů. Pak to spočítáme a stejně si tuhle tu sérii protáhneme, protože prostě mě se chce. To je taky klasika. Ale ne, máme příležitost zabojovat si s ještěrkama, to jsme za vznešené elfy ještě neměli vůbec. Furt jsme rubali nějaké krysaky a temné elfy a... zahájit rozmístění, kde tady máme děur? Tady máme děur, tady máme dír. Hra nám pěkně lhala, protože ty průlomy jsou tady tři, aspoň teda co já vidím, jako brána, tady a ještě tam z té druhé strany. No nic, hele. Následovně, prostě se nahrneme se do těch děur. Potřebujeme, jo, vy to objedete z druhé strany, ale ne, zatím musíme tak, aby chlapci nešli po moc věžích. Takže takto, tady máme hromadu střelců. I nějaké ty základní, to je úplně v pohodě, tady máme vás. To si zjistíme, jak na tom jsme, tady máme tři hrdiny. To je v klidu, kupiníky jako zadní voj, maximálně tady, aby vyšplhali někde na hradby. Tohle možná taky. Tady, teď máme pokupě fakt spoustu legendárních jednotek. Už jsem si koupil novou myšku, ale ještě jsem nebyl schopný rozbalit z krabice, takže smůla. Ale o víkendu by to mohlo klapnout. Teoreticky teda. Jelikož jedu pryč, tak... Kdo ví, jak to bude? No nic, jdeme sem. Sem, máme všechno. Tak. No, na těch hradbách, tam vám to je platné jak mrtvému zimník. Takže vy... půjdete tady, tudy a zjistíme, jak jsme na tom. Vás potřebuju posunout tak jako na dostřel, to znamená někam sem, začněte to drtit. Vy se naběhněte tady, máme Fénixe, použijeme, ještě nevím jak. Ty bys měla být s těma svýma střelcema, to znamená někde tady tak jako pojď.
Uvidí se, vy pojďte sem. Jízda, jízda tady, tady. Jízda jde kuchnout toho mága. I když počká, tady jsou kroksy goří. OK, už nejsou, jízda jde kuchnout mága. Tak, co máme? Máme hejno zkázy, moje oblíbené kouzlo. My si dáme overcast, hned to švihneme sem. Tak, co máme tady? Zranění, tohle nám dává léčení, tohle dobíjení schopnosti. Tak bychom to mohli zapnout na tohodle, jo, to musíme být blízko, aha, tak nic. Tak. Co pak dělají naši střelci? Střílejí všichni. Proč nestřílíte vy? Takže jste úplně lopaty, nevadí. Tak. Počkáme, až se to tady nahrne. Tak, ty prosím pojď sem. Ty všichni se posuňte o pár metrů dopředu. Tak, máme tady. Zase můžeme dát toto. Proč ne? Vy jste tady mohli předu, tak pokud napadnout sem, tak. Teď to chce léčení na vás. Co to tady nahrnulo, takže Fénixe, počkat, ne, tohle je Fénix. Něco namrkněte, to je jedno z nejlepších kouzel, co tady v té hře je. Aspoň teda, co se týče efektů. Akorát, že já jsem to trefil někde úplně blbě. Pane se? Chtěl jsem to hodit takhle samozřejmě a to se úplně nepovedlo, teda nevím, kde se stala chyba. Tak. Už nám tady mrazivce. Jsme na to mlečení, můžeme, nemůžeme. Nemáme magii, pecka. Co vy? Oni byste prosím naběhnout tamhle. Děkuji. Teď tady máme Fénixe, který může házet bomby. Skáž. Jo, počkat, to máme kouzlo proti našemu Fénixovi a dostává přes držku. The Grey. Northern Seaguard. Weapons ready. Asar Noble. A nic, tady to potřebuje nacpat. Nestíhaj to celé kudo. Fireball. Mák se snaží zdrhnout, tomu asi úplně nebude fungovat. Možná bychom měli vylézt ty hradby, že? Tak, pojďte nahoru. A co se dostanete skrz? Vy byste mohli, jo, už zase nemáte munici, no to je pecka. Tak nic. Jako bych nic neřekl. Tak, vy tady umíráte, ty střílíš, ty jsi kde, ty jsi tady, tak pokyň naběhnout sem. Vy naběhnete tady z druhé strany.
Rozsekejte ty zatracené chameleony. Já obecně nemám moc rád zářící kotí, ale to čeho nějaký sedí. Tak jo. Mohli byste prosím umřít? No, mága se nám podařilo zabít, ne? Mám takové tušení, že by se to tady mělo brzo jako stát. Super. Ztráty, co se týče oddílů, žádné zranění, celkem jako pěkné, ale porazili jsme zase dvě armády. Zabrali zpátky město a můžeme jít obsazovat Hexoaltl tady na téhle z té části kontinentu. Kdo nám dal nějaké kýly? Kroxy goři něco zabili, no ostatní se vůbec nechytli. Ever victorious. Hned to zaberem. Výborně, 30 level s Teklisem. There is no limit to my power. Třicítka, to ti dáme tady co? Tady máš většinu dobrých věcí už daných. Určitě ti dám rozkvět života, protože... Jo, rozkvět života 100%, když... Tady tyhle ty věci taky. Když budeš kouzlit, tak to všechny na mapě bude léčit. Tohle je jedna z nejlepších pasivek, co kouzelníci mají. Mají to jenom kouzelníci života, takže musíte hrát elfy. Ještě říše je vaše volba, když potřebujete hrát kouzelníky života. Tak, Teklis jel. Kanám furt dobléhá, Teklis jel. Tyrion, ty seš tady. Super, hele. Co tady ta armáda? Jo, já jsem říkal, potřebuji nějakou jízdu. Na ty skaveny určitě potřebujeme něco mobilnějšího. Felixu a to všechno neutáhnou. Tohle je dobré řešení, bych řekl. Tohle je hodně dobré řešení a tím pádem ještě si naverbujeme Lothenskou námořní stráž jako obranu. Tahle armáda bude v pohodě. Teď tady máme dvě vojska za chvíli, minimálně je tady Ali a ten by to měl zvládnout. Stejně potřebujeme nalevlit našeho kouzelníka. Takže tyhle ty zbytky, tady je jedna plná. Dvě armády, zbytek jsou trash. Tady je ta třetí. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest. My jsme už jednu zrušili úplně? Pět, šest, ne, aha, jedna je tady. Jasně, no, tak to se dostane hodně daleko, to se dostane skoro všude, koukám. Tady s hradbama jsme na tom dobře, ale Lothar nedobije. Bez šance, aby to zvládla jedna skavení armada, a když, máme 18 tahů na to, abychom si ho zabrali zpátky, že? Tak. Růst, 100%. Tak to. There is no limit to my power. Jo, docela se vylečíme, no a jdeme zabírat města. Já vlačím ještě i s váma. Posledníma ochráncema, jak jsem se dostal do války s váma. No, ten jich bude zajímavý, tam to možná ztratíme, ale jestli dojedeme s armádama ze severu, tak... A ty válčí s náma taky, jo? To je drsná armáda teda. No dobrá. To budu stavět postupně, ať mě to tady nerozčiluje. Jak jsme na tom s časem? S časem na tom nejsme vůbec dobře. Takže se dneska rozloučíme a příště nás čeká likvidace tady krysáků, stabilizace situace, zabíjení ještě řáků, samozřejmě pokračujeme v rituálu, tady se nic nemění. Naši spojenci nám tvoří takovou dobrou obranou hráz proti invazi na sever, ale tady jižní provincie, které jsme vyženili s kultem učenců,
Ne, kult je, kult je rozkoše. Řád je učenců. Tak... ty jsou docela v háji, no. Nebo ne, docela v háji, takový... Je prostě šance, že tady ještě o pár měst přijdem. Neúspěch, nevadí. No nic, každopádně díky, jestli jste se dodívali až sem. A příště zase, čau.